Tak teďka se podíváme na jednu z knížek, která se jmenuje Půlnoční přízrak a je to jedna z knih ze série Husí kůže. Ty knihy vycházely porevolučně, vycházelo několik řad, vycházely Stopy hrůzy, Husí kůže, potom nějaké kovbojky, nějaké sci-fi. Vydávala to tuší MOBA. No a tady ten příběh je velice rychle čtivý, je to hodinku a půl a máte knížku přečtenou, možná ani ne. A je to o chlapci, který se přistěhoval se svými rodiči do opuštěného takového domu na konci vesnice u lesa a má bratra staršího. No a ten mu stále dělá nepříjemnosti, straší ho vyloženě tak jako až ho v noci děsí, leká ho a podobně. Náš mladík se přes den potuluje okolí a také se dostane do lesa. V lese potkává dívku, která mu vypráví, že v jejich domě straší a v tom lese také, aby se raději odstěhovali. Později se přijde na to, že tady k tomu jí navedl vlastně jeho starší bratr, který se s dívkou potkal již dřív a chtěl, aby opět nějakým způsobem ten jeho mladší bratr dostal strach. Co ovšem ten mladší bratr vidí, jsou dva psy, a ti dva psi ho pronásledují v lese, pronásledují ho v domě a kromě jeho, toho hocha, ty psi nikdo jiný nevidí. Jednoho dne ovšem ta dívka u nich přespává, protože její rodiče odjíždí někam mimo město a i ona vidí ty psi v tom domě. Jsou to dva černí velcí labradoři s očima podlitýma krví. Oni dokážou proskočit skrz zeď, ale také zároveň dokážou sežrat třeba svačinu, když to takhle řeknu, takže jsou hmotně nehmotní. No a během tady toho pobytu jsou těmito dvěmi labradory ty děti taženy anebo postrkávány, jak už tak psi dělají, když chtějí, aby páníček za nima někam šel, až jsou dotlačeni do lesa, kde narazí na chýši. Do té chýše ti labradoři vlezou a děti se snaží utíct, ale oni opět proskočí zdí a ty děti dotlačí do té chýše. Když do ní vstoupí, tak všichni najednou padají jakoby někam dolů do studny. Ve studně dole, když se ocitnou, tak se dozvědí, že jsou v nějaké chýši proměn a ti dva labradoři, že jsou dlouho zakletí a promění se v naše dvě děti, takže si prohodí identity. A ty děti, původně vlastně psi, odcházejí do toho domu. No a ty dvě děti v současné době psi zůstávají zmatení v té chýši a nevědí, co mají dělat. Utíkají teda k tomu domu a tam se pokoušejí nějakým způsobem dát najevo, že teda došlo k té záměně a že oni jsou děti svých rodičů a ne ti dva, kteří se tam už teď pohybují a vydávají se vlastně a vypadají jako ty děti, ale jsou to ve skutečnosti psy. Později se jim podaří opět uskutečnit podobný manévr, ovšem, když se opět ocitnou dole v té chýši proměn, tak k proměně dojde, ale po čase děti, později psy zjistí, že se proměnili ve verky, protože s nima zároveň do té chýše, dřív než ty děti proměněné, skočili dvě veverky a vyměnili se tedy identity. Takže všechno končí tím, že děti, které žijí v domech, jsou původně psy, veverky, které žijí v lese, jsou původně ty děti a psy, kteří se opět pohybují jako takový démoni v tom lese, jsou původně veverky. Je to trošku zamotaný, takhle když to říkám ve zkratce a zrychleně, ale prostě dojde k takové trojzáměně a nakonec ta knížka nedopadne dobře, ale veverky si spolu mimo smyslově povídají, stejně jako když byli psi původně a říkají si, tak co budeme teďka dělat, asi půjdeme na žaludy a tím končí knížka. Vlastně nikdo nezemřel, všichni se dostali, všichni dostali nějakou identitu, no a s tou identitou se bohužel musí do příští záměny nějakým způsobem smířit. Takže tady to je tahle ta rychle se přečtecí knížka.